Rage, čau, ja som u nás, vítam u ďalšieho videa. Je tu zase pán Dazer. A dneska hráme po Oh wow! Dobre, zmena 1.14. Ide tu o to, že... Jak to mám vysvetliť? Každých 30 sekúnd dostaneme náhodný item. Áno, presne tak ako Dazer. Ja som dostal takto golden chestplate, hneď ako som začal točiť video. No proste, máme takový len skyblock na jednej kostičce, sme bedroku a... I broke up with my ex-girl. Každý 30 sekund budeme dostávat vždycky náhodný blok, náhodnou věc, prostě cokoliv a podle toho budeme muset nějak přežít. Tu se čaká věčnost nad itemami. Vážně nevíš, jak se to prenastavuje. Nevím, ale to zvládnem, to zvládnem. Oh, mám pavučinu, čau. Ale k čemu tady to je? Ne. Je! To čo bylo? Dazer, use brain. Počkej. Prečo dostávaš bloky, ale iba ty? Ja som dostal len jeden blok za celú hru, ty už asi piaty máš. Dobre, polož to niekde, polož. Oh yes, dostal som minecart, baby. Pozri sa, ja mám minecart v druhej ruke. Ej, yo, that's illegal. Daj mi to. Nie, ja som to vyhodil dole. Chudák minecart. Jo, aj ty si spadol, jo, aha, to je fajn. Ale už sa to expanduje, jak tvoja ma... No, aké to je. Ale tady to je, jak si to vždycky dá, vejš? Tak ono, on pak, když tady máš ten shift. Počkaj. OK, já mám auto jump. Takže, oh, mám dve že. Co můžeš dělat? No. Tak. A čo to bolo z... Jo, počujte, zdraví vás Moon z budúcnosti. Takto, aby video vyšlo včas, potrebujem, aby som samore zbavil tých veľkých strihov, lebo proste nestíham. Vy chcete video zajtra o 14.00 a keby som to robil s veľkými strihami, tak to vidia až pozajtra o 14.00. A vy to radšej chcete zajtra o 14.00. Takže iba vám dávam vedieť, že tu bude menej strihov. Ale okej, nikoho to nezaujíma, pokračuje video. Aký to bol zmysel? To byl prank. Hej, ja sa respawnujem pol hodiny. Mám ďalší blok, tak teďka ho dáme tady. Pekne, Dazer. Ale to je na hovno, když ti to dá, víš se na nic, jak je tady milion barevných kombinací písku, tak ti to bude každou chvíli dávat nějaký písek. To je nejlepší skyblock tohle. Pozri se jako ML, že položím ten glas. Wow, to bylo tak MLG. Oh, sit on that dick. Lick that. Počkej. Do fraza, já mám lapis! Yes! Dazer, my toto vyhráme, my postavíme survival. Survival svět postavíme. Točil k sobě, tady je strašně vzácný dostat lávu. Tady vodu, tady třeba pak budeš dostávat třeba každou chvíli kyblík z vodou. Ale lávu prostě tady nedostaneš, abys mohl si udělat cobblestone generátor nebo něco takového. Ježišmarja. Mám, koukej, co mám. A čemu tohle? To je sasanka. Tam je nebo. Nie, to je draždič. Ja som to zničil, Milom, ono to nedropuje. Sorry, ja nepoznám Minecraft nový. Ja som to v živote nevidel. Dostávaš spam vajíčka, to by bolo tak logic. Dostávaš. Má sapling, ten si nechaj. Máme ten? Dirt nemáme. Nie, ani keep inventory. Nie sme pussies. Máš nieco v inventáři? Nemám v inventáři nic. Poj! Dej zrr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 r
je, škoda, že to budem sprintovat. Já jsem hyperaktivní a nezostávám na jednom místě. Řekni Řeřicha. Řeřicha. To by už poslední dobou to Eško vypadalo docela. Že jo? Že jo. Jsem dlouho nebyl v Češku, vole. To frasa si pod buchol. A teďka budeš mít ten čest plitomora. Chce to hlínu. Máš to. Mám fox! Máme líšku. Taky polož, tak si ochočím. Oh, yes! Atak. Proč jen tak random řek atak? Tvoje to atak. Já nemůžu za to, ale... Dazer! Za to můžeš ty, si ju mal ochočit. Uvědomuješ si, co jsi udělal? Ano, držbu. Ne, okej, okay, ano, ne, neuvědomil jsem. Hoří tady amazonský pralesy a ty takhle zabiješ lišku nevinou. Mám helmu, kapeš? Já už mám full armor za chvíli a ty nemáš nič. Ale to ty prostě... Máš strom. Ne, ale ne, ty tady hraješ, není to tvůj server, je to můj server a dostáváš víc věcí jak já. Já dostanu jeden blok a zase dostáváš ty. Tak lebo, kdo je lepší? I'm the one. Hen, aha, ej, yo, physics. Mám sklo, kam ho dá? Tu vedle toho, aby byl kamarád, nie! Si ho mal dát tu vedle na ten lápis, aby byli kamarádi. Na čo ti je sklo tu? Tak pomůže, vážně, také malé sklo ti pomůže, ano, v expanzi.
panaci. Tak já pak dám kamaráda tady. Ale ty vole, já už hlínu, abych mohl zasadit strom. No už nám něco dejte zase. Mě si nás ucekl, oh wow, I'm slap, check that out. Vidíš, a prostě nahradit nám tady prostě blok sklo. Tak co máš, furt tady jeho figurku mu nesklo? Ano, ano, mám. Jo? Máš už dvě, ne? Jo, ale jedna je rozmrdaná. Jedna je nemocná, druhá je... Nie, druhá je, prvá je postih, nemocná. Druhá je mentálně nemocná. Jedna je fyzicky nemocná, druhá je mentálně nemocná. Já jdem nižší bedrock. Já váží ten? Oh wow! Ok, takže máme sklo. Hele, koukej, co máme, já mám Ender Eye. Ideme do Endu, Endu, pojď, puls. To nejde End? Asi ano, zkus to hodit. Nejde to hodit, hoď to. No nejde to. Ne? Jsme si mohli pozdejt portál. Dobre, fajn, takže já mám Red Nether Brick Wall. A čo mám? Sleduj. Oh yes! Už si ho dá na hlavu? Check that shit. Že to nemá ísť na hlavu! Diamond legíny, kámošek, já mám za chvíli full armor! A já nemám nic! Hej, to normálně, hej, víš, co je prdel? A proč mám želvu na hlave? To jsme my dva, když se sejdeme v reálu. Já jsem úplně nahatej a ty máš ty nejdražší věci. Čo? Samo, já jsem to chtěl říct strašnou bol, ale jakoby minifilmy se mně víc líbí od Romana. Ne, prostě tak víš co, Roman dělá víc tu zápletku, jakoby že to má... Buď ticho, nie! Ježe, mám deja vu! To má hitol, to chce kopačku. A tak. A tak zomrel! A tak to nie! Slovo čo mám, aha, dead fire, nie! To ja můžeš som, dát na to, to můžeš dát na to nějaký kamene. Já jsem to chcel dát sem, dobré, ok. Fajn, super, tak sa všetko darí, vieš čo? Ja budem skočiť dole a nic sa nestane. Mám beacon! No a k čemu nám je? Ja neviem, počkaj, a keď ho dám na lapis, tak stane sa niečo? Ne, počkaj! Musíme mít nějaký blok, jako železnej, nebo zlatej, nebo něco takového. Ale potrebujem ich viac. Tak počkaj, já to tam sem a počkaj, aktivujem ho čudlíkom. Počkaj. Co máš, no proč to nedostal? Oh, dobre, okej, ještě jsem to stihl položit. Proč jsi to položil pod to? No, koukni se, kam jsi to dal, ty jsi to dal tady dolů takhle. Zkus to zničit a chytit. S mojím pingom. Krása. Ono za to ani nezničilo. Chápeš? Jo, už se to zničilo. To si robíš prdel. Ježiš, já to vidím tam dole. Proč ty dostáváš věci? Já ani... Dostal jsem brown wool. A já jsem dokonce ještě aj skapal. Desert server, tě nemám rád. Daj to někde. Nie, Dazer! Kapitán, chci oficiálně říct, že jsme přišli o písek. Ej! No, to vypadá nejvíc, kde se na to postavit? Máš piston? Pojďme se pistonovat. Nie, Dazer. Proč si ho dal sem? Ne. Tak ho vem. Ježiši Kris, áno, toto bolo toto tvoje sklo. Toto bolo tvoje sklo. Dazer! Mám hou! Dazer, mám novú hou, už to nepotrebujem. Jak si všímám, tak když natáčíš video vždycky se mnou, tak tak docela tvoj vulgární explicit jazyček ujíždí. Aj můj erotický jazyček ujíždí. Ježišmarja, odnul. Dobre, mám pilár. Proč jsi odpojil? Neodpojil, já jsem furtu. Time down, Dazer! Tvoj server! Jo, by the way, budeme mít tady, až se připojíš, tak budeme mít novýho kamaráda. Počkej, Dazer. No. Pojď sem a pozeraj se takto dole. Tady? Dolu? Ano. No, koukám. Kam? Ne! Ty seš, by to zabilo i tebe, Samo! Yes! Dobré, Česku máme, to je v pohodě. Byl jsi 100% jistý, že nám tu Česku nezničí? Hej, čvlud, čo? To bylo čo? To bylo čo za hype, mačka? Všetci mobovia jsou samo vrahovia tu. Už není mi jasné, že tu život nemá smysl. Oni kdyby věděli, jak to tady bude expandovat, jak je tady bude město, jak se tady bude vytvářet velkoměst, no. A můj bude sebevrak. Musíš mít prostě železo nebo to. Ty vole, já už chci dostat železo. Hej, čuno, to jde se mnou nahoru. Dalších 100 dejzrů, který by zmačkali ty truhly nahoru. Vyjel bys nahoru. No mám, já ho položím kam. Stoupni si sem. Furt drž to, furt drž jakoby, abys šel do strany. Stejně si spadl. Ne, proč mě portuje? Já mám... Čo je na tom nahráne? A gleb tam je. Já docela gleba jedu teďka, ty vole. A já? Gadžab, base gadžab. Na srdcu se jdou. V studiu, kterém nahrávám, škoro nic nefunguje, basa rezonuje, čekol můj prepálený vokal. Chci, abys stál tady. Tady. Stál se tady. Ty, ano, krása. Ne, proč si to bereš? Proč si to bereš? Máme nějaký potion, který nemá nič. Tu lávu už dám dovnitř, jenom prvě ještě... Dobrý. Počkej, Dazer. Otoca. Otočil jsem se. A nepozeraj se. Řekni, až budu mát. Ok, Dazer, můžeš se pozrieť. To si jak udělal. AAAAAAA!